Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Sledujete zpravodajství z Jižního Plzeňska. Ukážeme vám, co zajímavého se událo. Začneme ještě ohlédnutím za Klatovskou poutí. Její součástí je i dvoudenní festival Heligonek. Hokejový klub Klatovy připravil akci pro veřejnost. Siláci se utkali o titul strongmana. Představíme vám, co je to krevní barometr. V Nýrsku se koupali v řece a na náměstí zazněly melodie Queenů. Místní dům dětí a mládeže připravil řadu letních táborů. Na jeden z nich se podíváme. V Železné Rudě proběhl Rysí den. V Klatovech zahrálo se skupení Miraculum, Ondřej Ruml a Michal Hrůza. A na závěr máme divácký příspěvek z povodní v Křížovicích. V rámci filmu týdne odstartovalo letní opakování. Připomeneme si ty pořady, o které jste si nejvíce psali. Že koukali, že jsme jim dali málo přidej. Zase málo? Tak já přidám. No jistě, samozřejmě, děkujeme. Oh. A tady máte ještě dodatek. Přidám. Do začátku. Aby se vám dobře hospodařilo. To není všechno, ale pro vás. Moment. Pardon, to je moje chyba. Přidu, podívej se, co dělám. No tohle. No, dobře, tak vám to dám celý teda. Ale ne, že to utratíte za nějaký krávoviny. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Dneska si povíme něco o tom, jaký je základ zahradníkova úspěchu. To je velmi důležité. Každý si myslí, že koupit krásné kytičky, vybrat správné místo, je to úplně nejdůležitější pro to, aby to zafungovalo. Ano, něco na tom je. Ale daleko důležitější je to, do čeho ty rostlinky budete sázet. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Tak tohle jsem ještě nezažil. Lucka Vondráčková přišla do limuzíny, ale šla 3 hodiny pěšky. No, kdo by chtěl jako čekat v autě v nějaký koloně, že jo? Tak jsem to vzala pěšky, abych tu byla dřív. Od čtvrtka se můžete těšit na třetí díl ze seriálu Dům na klíč. Rodina Dvořákových si vybrala svůj vytoužený dům. Staví ho na klíč, už minule si ho ve vzorovém centru kompletně prošli a vyzkoušeli. A teď je čas ho ještě vyladit přesně podle svého. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po Toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.